Poslední školní den se žáci 9. tříd z Bolatic sešli v prostorách Bully Arény na přednášce o podnikání. Cílem této akce bylo informovat samozřejmě mladou generaci o tom, co to podnikání je, co to přináší, co to obnáší a samozřejmě, jaké jsou překážky i jaká pozitiva to může přinést pro toho člověka, který se rozhodne podnikat. To znamená, že je zodpovědný třeba sám za sebe, a nebo naopak je zodpovědný i za spoustu lidí, které zaměstnává, o to více se musí snažit, aby sehnal práci. Bolatický podnikatel pan Kozel vysvětlil všem žákům rozdíly mezi podnikáním a zaměstnáním. Poučil děti, v čem spočívá riziko podnikání. K tomuto směřovala spousta otázek. Já si myslím, že je třeba obdivovat každého podnikatele, který se rozhodl pro podnikání, protože ze své zkušenosti, starosti vím, že jak se setkávám s mnohými podnikateli, že podnikat není vůbec jednoduché. Moc jim přeji, aby měli vždycky práci, aby měli šikovné, kvalitní řemeslníky ve svých firmách, aby mohli svou firmu rozvíjet a dělat třeba takové hezké věci, jako třeba pan inženýr Daniel Kozel. Po přednášce se děti mohly vyřádit v prostorách akvaparku anebo si vyzkoušet své dovednosti na minigolfu. Velmi bych chtěl poděkovat paní magistře Gabrieli Jurankové za to, že oslovila nás jako obec Bolatice i naši školu a nabídla našim dětem takovouto zajímavou aktivitu. Věřím, že pokud i v budoucnu bude pořádat takovéto akce pro veřejnost, že nás znovu osloví. Skravař Vendula Lamlová.